still, since a yet. To jsou jasný ukazatele, že se jedná o předpřítomný čas. I still haven't eaten sushi znamená, že pořád jsem sushi nejedl. Svůj život pořád jsem to nevyzkoušel, proto je to I still haven't. I have yet to talk to a dog. Zatím ve svém životě jsem se nebavil se psem. Tam je to yet. Since I have been living in Prague, I have seen many Czech people. Důležitý je, že když začínáme větu se since, tak je to present perfect continuous. Since I have been doing something a potom normální present perfect, tak tam jde o to, že tam je buď still nebo yet. Pozor na tyto slovíčka, pokud je tam yet, still anebo since, tak je to velmi často present perfect.